Ami. No. Alebo nie som si myslí. Ale jak ja si s tým tady ubarčí, ako má nastavenou klávesnici, když to tady nahoře není napsaný. Ako v preferencích, jo. Nemá tam preference? No nemá. Co to je preference? Ano. Na počítači? Klávesnice stejně. Klávesnice, no, můžeš se podívat. Tak, no, Outlooku píše stejně jako... No. Počkej, můžu? Klávesnice už tam je. To je ono? Ono to má takhle, aha. Yeah, that's true.